to je totiž nějaký jako baby se, baby Šárky je no a tam se to zpívá jako děda, máma. To je nějaká americká písnička pro 4 lety. Dobře. Pojď ke mně, Teresko, ty jsi naštvaná. Já mám hudba, veď. Já mám. Ne, ona na nic nemůže. Aha, tady ti půjčí paní. Silafon. Ono to nejde silně. Pojď, budeme mačkat kofu. Jsme mysleli, že bychom to napojili na bednu, ale... Teresko. Nechtěli jsme to nějak... Pojď, tady máme paličky a budeme bouchat. Pojď, tam s paní má kolboučku paličky, běh. Mě překvapuje, že se hraje furt jenom jednou rukou. Protože on netrénuje levou, on je to těžký, on se trénuje, ono ten v té hemisféře je to těžký se synchronizovat. Já myslím právě, že se učí v tom. Ze začátku ne. Oni třeba jeden trest, nějaký jakože, třeba i tam mají ty na 3 prsty a oni to mají rozložený po jednom. Baví ho. To se naučil z YouTubeka. Co to naučím, paní, to on to poslechne paní, a sám si to... Paní učitelka si napsala vodní noty, si to nechala nadiktovat. Možná i noty. On nezná noty. Jo jo. No už jo, ale neznal jedno. No neznal, dřív je neznal, dřív začal hrát diskotékový písničky, znáš Crazy Froga? Froga. Ten, to je nějaká diskotéková, tak tím začal. Tak jsme ho přihlasili na klavír teda. Kolik platí za zar? Ona to paní chce 150 korun za hodinu. Protože... A máte kolik hodin? A to jsme přibližně. Co to ještě bude hrát? Nějaký ty svoje 2 skladby. To co vymyslel, jo? To co jsi dělal. On složil skladby už. Ježišmarja, to neuvěřitelné. No. Jsme možná měli dát... Já můžu složit tak pucle. Já nesmíš být moc. No. Já umím složit, i když jich je moc. 20. To je nás tak. To asi 3,5 minuty, jak si to pamatuje. Když se pamatuje, to je úžasný. To byla složitá melodie. On tam neudělá chybu, víš? Víceméně ne. Nepoznáme. To nevíme. Udělá to, že slyšela asi. Ne. By to neladilo. To by to bylo nějaké.